Takže je to další video Víte tu Hearts of Iron 4 za naší kampaň za komunistickou Ameriku. Svět hoří, všude se bojuje, všichni bojují se všema, ale my tu budujeme své impérium. Takže, naposledy jsem skončil tady, v Nizozemsku. No, víceméně. Dejme tomu Nizozemsku. Attrition. Mountains. Extremely hot. Aha. Takže našim vojákům se tam nedaří tak skvěle. Jasný. Jo, oni tam mají jenom flotilu, tak to je dobrý. Tak to je, odchytíme hnedka tady. Jo. Naval bomber, jo. Carrier fighter stavíme, naval bomber, carrier naval bomber tady, Elastan. Ný, vyhodíme sandle. A to je do 43. To je pořádný output továren. A potopili jsme jim nějakou loď. Dobře jim tak, parchanti. Víte co, smažeme tady to všechno, jak se dělá, right click, ano. A já vás tady budu posílat manuálně. Odsaď jednu divizi vezmeme, ta půjde tudy. A vy se tam nějak hrajete zatím. Tak dlouho budou ty, no to asi, tady se nedozvím, ty ospravedlnění nějakých těch mých hrozných činů. Ne. 54. Chce mít novou armádu. Tak půjdem v novým theatru a to bude Atlantik. Vy zatím nebudete dělat nic, tam budete jenom sedět na zadku. Ale... Mažu, vy naplánujete námořní invazi odsáď do... Balance toho. Já
Nebo ne, to je blbost, to ne. To ne. No to co? Tady. Kde jsem se tady? Tady. Vy. Půjdete semhle. Tamhle, mariáci, dávám nám nějakýho mariáckýho veletele. Třeba Omara Bradleyho, ten vypadá dobře a vy budete mít mazy odsaď. Tamhle na to naplánovat. Jako váš prostě jako battle plán. Tady je... v tom případě vy můžete jít pryč. Vy půjdete... Pošlu sem, American Expansion Airborne a Naval Combat. Asi nějaký konvoj se mi potopil. OK, to tady. Tady to jde, vypůjde semhle a střihneme je tady pěkně do kleští. A vy někam semhle. Chtěl by to vyfouknout Austrálii těm Japoncům, pokud takový není vůbec jejich priorita. And fucking wrecked. To on se by to chtěl zabrat. Jo, vy, čtyři, tady. Mí za úkol bránit tohle, z toho žádného komandéra nedostanete, nejde. Asi tohle. Jste nám žádný nový divize neto nepřipravili. Ten potlačovací. Sovětský svaz se zatím teda drží, koukám. Nevím, jak to tam vypadá v té Evropě, protože to jako není moc toho věc. Kanada. Ty budou vlastně nový theater. A taky. Prty nový. Jak by se to měli to pojmenovat? Jo, Peacekeeping Forces. Budou tady udržovat mír. A vás tady těle z těch 21 divizí, ty byste dali někde taky využít, ale kde? Nemá cenu tady razit stovkama divizí skrz tenhle ten, je to jako ne to, ale... Vy budete jednoho tady z těch... Tady z těch přístavů. Naval Base level 2, tady je Naval Base. Yes. Asi lepší tohle stav. Tak, tyhle z těch...
Atlantik, Mariňáci, vyražte, dobijte Island. We will crush their bourgeoisie dictatorship. Ano, musíme osvobodit dělníky světa, začínají Střední Amerikou. Pak samozřejmě Venezuela a takovýhle, tam potřebujeme tu ropu, no, co tam mají v té Venezuele. Jo, carrier naval bomber. Carrier fighter, carrier naval bomber, carrier close air support. To vlastně nevyrábím. Jo, všeho mám zase... Ne, já vlastně všeho mám dost. Jak jsou na tom tyhle ty trénujou, ty budou za chvíli hotový. To nepotřebujou. Tedy tam má ještě 9 jednotek, jo, tak dáme stavět 2x4. A vy budete mít za úkol ještě garrison tohle z toho, protože to jsem tady ještě, tohle z toho vlastně taky ještě kanadský. A to je 20. Tím pádem dáme vyskoumat tyhle ty tančíky k tomu, to drobnější non-aggression pak request, a koho nezajímá Turecko. A jde co, to stane to. Nějaký lodě nový ještě postavit, Essex class. Heavy Cruiser, Battle Cruiser, Cruiser Destroyer, Light Cruiser, Heavy Cruiser, Pensacola, Portland. To je ten vlastně vylepšený. Bych ho mohl vyšperkovat ještě trochu víc, dám mu třeba lepší engine a gun. Máme jich vyrobit třeba 5. Konvojů dáme vyrobit třeba 10 jenom. 12. Experimental rockets. A ještě dáme encryption a takhle. War goal proti Guatemala. Ježi jo, volejte si tady všechny, co chcete, když ta válka stejně skončí předtím, než toto. Nadělej zase rubber, jo. Jak to vypadá tady s těma, ty marňáci.
Tam nevidíme. OK. Jo. Myslím, že tady Search and Destroyer, Destroyer flotila. Takže tyhle sty. Frontline. To mi takhle. 23 divizí mají. Ale před tohle sto tady. Takže vyhlásíme válku jim. Sakra, teď se nějak rozjíždí tady ten. Zanedbával toto National Focus. Já už nemůžu nic dát, Pax Americana. Ale jo, tohle jo. To bych mohl bych z toho udělat velký komunistický ten. Dobít třeba jenom tyhle státy, že jo, kvůli zdrojům a tak, ale pak by se na to vlastně mohl vykašlát. Co tyhle sty, aby kam to patřilo, ty se přesouvají. Urychlete. Tak co, už tady mariňáci máte dostatečný intel. North Atlantic Ridge, já vím, že to je tohle sto. Ty North Atlantic Ridge mi tohle sto myslí, jo. Search and Destroy. Versus Navy Group. Rebase at Assembly. Naval Base 1. Ale. Tak jak se tady dává rebase? No proto. What the fuck?
A změna těch. Ship designer. Atlantic fleet designer. Oh. Je dobrý, když jim garantuju nezávislost a pak se stane tohle. Well, tough luck. Mě trochu překvapili teda parchanti. No, už jsou konečně na cestě. Tady vlastně jsem zapomněl přepnout na to, na nový tank. A jo, pěchotní vybavení. Když něco tady doběhne, tak to tam rychle hodím. To by bylo v pohodě. Takhle tohle se celý obejdete a vy půjdete tady přes tyhle z ty provincie. Tamhle je takový kostrbatý, no co se dá dělat. Jak to vypadá tady? Co má to dobitý? No to bych tam radil.
Teď to bude to mít sice hodně roztahaný, ale však vy si časem se na to zvyknete. No, tady ty weapons, na to jsem úplně zapomněl. Infantry equipment. No, nejde vyzkoumávat všechno naraz, no, to je... Prostě tak. Děláme to cvičit spíš takhle. Raz, dva, tři, čtyři, pět, tak. No, to bude rychlejší, protože vybavení na to mám. Jo, konečně můžu předělat nějaký tady ty divize. Ten National Guard prostě jako pěchota, víš co, to proti nikomu nemá na šanci edit. Jo, tady jsem chtěl vlastně New Group Motorized Infantry. A tyhle chci změnit, mamo. Cože? Jo, ono se změní všechno, tak to. Medium soft propelled artillery, tak jo, tam dvakrát artinu, save, tím pádem musím začít vyrábět self propelled artillery. To vzali. A je tu dokonce letiště, no to nám pomůže ještě víc. Je nějaký, co tady mají to, co tady mají Search and Destroy vs Navy Group, tak ty rebasenem semhle. Submarine Squadron, ty nepotřebují, ty mají dlouhý dosah. Já myslím, že mi hrozí nějaká invaze tady odsaď, ale... Tak nikdy neví, Search and Destroy, Navy Group. To jsou pořádný, tak ty... Pax Americana, to se chce načasovat dobře, protože v Brazílii a v Bolívii vznikne ta občanská válka. Je, on už vypršel Vargol nebo co?
Už tady jsou jenom tři, na ně! Já už zase jdeme půl hodiny skoro, to utíká. No, už se nám trochu rozrůstá tady. To ne, Němce začal tlačit zpátky, jo. Tam budeme vlastně muset přijít a trochu je srovnat. Jo, nuclear reactor. Kam ho dáme? Do Nevady. Postavíme jeden. Tady je hodně místa. A je spíš roztáhnu tak různě potom. Budu opravuju nějaký tady to továrny strašný. Takto. Ale falovo nic se staví. Jo, tady se staví tankový divize. Wow. Vy musíte dostat jednu barvu, dostanete tady bílou. Tak. Je 13. 11 tankových divizí, jo, to se akorát hodí. Tak. Je tady airbase 400, jo. To ne, to vystavíme. Vystavíme takhle. A radar station taky. Tady postavíme pořádnou tu námořní základnu. Ale reaktory atomový furt mají prioritu. Tak dlouho bude postavený. Takhle. 44. To bude pěkný. A my se vidíme u dalšího videa. Ano, ano, chcípněte všichni. Sumarňáci, co? Tuhle. Tohle vy teď patříte do Atlantiku. Musím skrouhnout nějakou produkci tady toho. Tohle z toho vyrábíme moc, tohle z toho vyrábíme
Ne, vlastně to jsem... postaral, to jsem nechtěl. Colosseum support, toho vyrábím moc. A tak podobně. Tungsten. Portugalsko, toho má tolik, tak to naval nějaký. Tak, to zase to bylo ono. Já ještě dobiju Nikaraguu. A to bude až v lednu 44, tak to nic. Tak, to by bylo asi pro dnešek všechno. Uvidíme se u dalšího videa. Zbohem.